Krásný den. Vítám vás v lukrativní části města Blanska, v Dolní Lhotě, kde bych vás tentokrát chtěla provést rodinným domem, který je vyklizený, připravený k rekonstrukci a má velmi zajímavou cenu vzhledem k velikosti pozemku. Pojďte se podívat. Zahrada u domu je zajímavá v tom, že je členitá a v jedné části najdete soukromí a v druhé části najdete krásné výhledy na město Blansko. Oslovil vás tento dům? Chcete se přijet podívat? Tak mi neváhejte zavolat nebo napsat. Budu se moc těšit. Mějte se krásně a brzy na viděnou.